S přicházejícím podzimem nastává opět období tanečních. Letošní kurz tance a společenské výchovy se koná zase v sále multifunkčního centra. Mladí tanečníci mají za sebou první úvodní lekci, která by se dala nazvat lekcí seznamovací. Taneční vede stejně jako v předešlých letech taneční mistr Bohumil Černý s partnerkou Lenkou Kratochvílovou. Úvodní lekce celého kurzu se uskutečnila ve středu 17. září od 18 hodin za hojného dohledu rodičů a dalších rodinných příslušníků. Taneční mistr seznámil účastníky kurzu s průběhem tanečních, základními společenskými pravidly i několika začátečnickými tanečními prvky. Tanečníky, začátečníky nyní čeká řada lekcí, ve kterých by postupně měli zvládnout ty nejznámější tance. Své dovednosti na závěr předvedou na slavnostním plese věnečku, který taneční zakončuje, ale zároveň v Hlinsku tradičně otevírá plesovou sezonu.